úpravy vlak není určený pro přepravu cestujících. Vážení cestující, touto historickou soupravou se můžete ze stanice Zličín svést do depa Zličín na den otevřených dveří dopravního podniku. Ukončíte nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Náměstí Republiky. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Luka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice depo Zličín.